tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval pátý dostih dnešního odpoledne cenu podporovanou advokátní kanceláří Jelínek a partneři. Rovinový dostih tuté kategorie na 2900 metrů. Cena podporovaná advokátní kanceláří Jelínek a partneři byla odstartována. Je to rovinový dostih, Pets Gold v tuto chvíli přichází do čela dostihu Armano, dále Pets Gold, Playstarabad, Carry the Glory na další pozici, dále potom Elaun, je tam Ledger a Sweet Red Wine, dále Victory Bond, Princezna Arabella pozavírá Poliné. Skoní nám poprvé zatočili do prostoru cílové roviny, představí se nám před tribunami Armano v čele dostihu, dále dvojice Pets Gold a Playstarabad, Poliante na čtvrté pozici, dále Carry the Glory, Ledger, Sweet Red Wine, Elaun, Victory Bond na bariáři, Princezna Arabella, dále Cherries a Poliné uzavírají. Koni nám poprvé probíhají prostorem cíle, mají před sebou ještě zhruba 2 kilometry a v čele dosuje Armano, Pets Gold stále cválá na druhé pozici. Armano, Pets Gold a Playstarabad, to je vedoucí trojice. Následuje Poliante, dále Carry the Glory, Ledger a Princezna Arabella, Sweet Red Wine, Elaun, Victory Bond, Cherries a Polines. Pole uzavírá stále Armano v čele. Armano tedy vodí dostih od startu, Pets Gold na druhém místě, Playstarabad, Poliante, vedoucí pětici uzavírá Carry the Glory, dále Ledger a Princezna Arabella, Sweet Red Wine, Victory Bond, Elaun, Cherries a Polines. V takovém pořadí koně zaběhli za lesík. Stále Armano v čele, Pets Gold cválá v klidu na druhé pozici, Playstarabad třetí, na čtvrtém místě Poliante a na pátém Carry the Glory. To je stále vedoucí pětice, dále Ledger, Sweet Red Wine na šestém, sedmém místě. Pole stále uzavírá Polines a Cherries. Armano cválá na špici. Dále Pets Gold a Playstarabad. Na čtvrté místo se propracovává před Poliante Carry the Glory. Cherries si lepší pozici posouvá se do středu. Dále Victory Bond, Ledger ztrácí, dále Sweet Red Wine, odpadá i Princezna Arabella na poslední pozici Elaun a vypadá to, že Elaun do boju o vítězství nezasáhne. Pets Gold v tuto chvíli v čele, Pets Gold a Playstarabad vedoucí dvojice, odpadá nám z čela Armano, naopak jde dopředu Cherries a společně s ním Carry the Glory. Tak tedy Pets Gold, Playstarabad,
Kerry the Glory, Cherries a Victory Bond, to je vedoucí pětice. Následuje Poliante, uvidíme, jestli někdo z toho druhého sledu ještě stihne tu vedoucí skupinku. Koně nám točí do prostoru cílové roviny ve vedení Pets Gold s žokem Vendulou Korečkovou. Pets Gold ve vedení Play Starabat se Zuzanou Vokálkou na druhém místě. Dále Cherries, Kerry the Glory a Victory Bond 200 metrů před cílem Pets Gold. A Pets Gold si běží pro vítězství. Blades Gold v tomto dostihu vyhraje, na druhém místě skončí Play Starabat. Třetí Cherries, na páté pozici Kerry the Glory a na pátém místě Polines, dále Ledger, Victory Bond, Poliante, Sweet Red Wine, Armano, Elaun a Princezna Arabella.